Bitva o hrad je ve finále. Kdo ovládne závěrečný televizní souboj? Andrej Babiš nebo Petr Pavel? Kdo z nich obstojí v debatě před publikem? Který z kandidátů svými argumenty přesvědčí nerozhodnuté voliče u obrazovek? Jen pár hodin před volbami. Sledujte superduel Bitva o hrad. Ve středu ve 20:15 na Primě a CNN Prima News.